Ještě se odehrál jsem půl dňa před třetí série, že si mám nejtěžký, lehnu 50 kg, jedu za kopy. Hodně lidí mi říká, že mám slabý nohy, mám slabý hamy, tak na ně budu prostředit. Takže dáme. Těžký. Ty pohozu už držím hodně krátko, to znamená jako krátký. Půl těch 90, 90 víc ne. Takže je to lehký, ten bys na slavě mě bere vůbec. Takže přidám na těch 60, protože je to už na nás opakování, jsem nejsem spoukne, radši půjdu 6-8, na to je moje tělo stavěno, 6-8-10 než nějaký 12-15, takže si radši přidám 3 kg. Tak jo.